Dobrý den, vážení občané, vážení diváci televize TV Kostel. Dnešní den budeme věnovat otázce, která nás tíží poslední dobou. Je to věc, která nás nikdy nepotkala, s kterou se setkáváme poprvé, a je to celosvětová epidemie koronaviru a musíme se s ní všichni poprat. Samozřejmě i v naší obci jsme udělali opatření, aby jsme to všichni zvládli. Já na tomto místě chci poděkovat všem lidem za to, jak se dokáží s takovouto situací vypořádat. Já děkuju všem, kteří šili roušky, kteří se zapojili do celorepublikové věci, a což byly roušky, jejich šití, jejich výroba, distribuce. Tato epidemie je prostě pro nás nová, nikdo nevíme, co si pod tím máme představit, jak nás to dlouho bude sužovat, ale proto je důležité si zachovat chladnou mysl, dobře se dívat na svět, dobře se dívat v těchto slunných dnech na to, jak máme společně žít. Museli jsme udělat určitá opatření, aby jsme zabezpečili bezpečný chod obecního úřadu, takže se snažíme, aby ten úřad šel v tak možných mezích, jaké nám vláda České republiky určovala. Snažili jsme se distribuovat veškeré roušky, které jsme sehnali, které jste nám jako občané našili, aby jsme mohli mezi vás ostatní distribuovat. Liberecký kraj, který nás řídí a snaží se nám napomáhat v tom chodu, nám dodal dezinfekci, kterou také vám se snažíme dávat, ale snažíme se také v největší míře, aby ten život v Bílém kostele byl zachován v nejlepší možné míře. Chod obce musí být i v současné době zabezpečen. Snažíme se o to a je to nejlepší, aby lidé měli co dělat, aby bylo ukázáno, že se pořád něco děje. Mám velikou radost, že jsme byli schopni vysázet novou alej tady od obecního úřadu směrem bývalé poště. V těchto krásných jarních měsících je to nejlepší vidět, jak ta příroda se probouzí. Současně pracujeme na rozvoji lokality nad nádražím, příprava všech stavebních prací, všech stavebních povolení. Nyní připravujeme výběrové řízení. Samozřejmě je to pochopitelné, všecko je zdlouhavější, všecko déle trvá. Je to obtížnější při tomto nouzovém stavu. Jedno z nařízení vlády se velice týkalo našeho školství. Vůbec fungování základní školy v Bílém kostele, fungování mateřské školy. Ze začátku vše bylo doprovázeno velkou nejistotou, nevědomostí, co a jak máme udělat vesměs všichni. Radili jsme se napříč naším krajem, napříč celou republikou, snažili jsme se získat informace všude. Došlo to k tomu, že všeobecně víte, že školství je pozastaveno, děti se vyučí doma. Myslím si, nastavená pravidla, která se udělala tady v naší škole, jsou správná a já nechám, aby vám sdělili, jak to dělají nad těm nejpovolenějším, což je paní ředitelka s našimi paní učitelkami. Milé děti, vážení rodiče a všichni z Bílého kostela, zdravím vás z naší školy. Je to víc jak 5 týdnů, co jsme se vrátili z jarních prázdnin do zcela prázdné školy. Je to situace, která nastala, o které jsme si nemysleli, že vůbec někdy nastane. A museli jsme se nějakým způsobem s touto novou situací vyrovnat a jít dál prostě. Hned po jarních prázdninách, toho 16. března v pondělí, když jsme přišli do prázdné školy,
byl to takový zvláštní pocit. Většinou jsme byli zvyklí, když jsme se vrátili po prázdninách, že na nás čekali děti a zahájili jsme výuku, pokračovali dále, čím jsme skončili před prázdninami a teď jsme tady stáli před situací, že nemáme děti a že je budeme učit na dálku. A jak jsme se zhostili této nové situace? Hned v pondělí ráno 16. března jsme se sešli všichni zaměstnanci na provozní poradě. Pozvali jsme i našeho pana starostu, aby jsme celou situaci probrali, zanalyzovali a rozdali si úkoly, které budeme každý ze zaměstnanců plnit. Provozní zaměstnanci mají dost práce na obhospodaření obou budov s velkým úklidem, takže ty měli práci už předem, měli jasně danou. Zaměstnanci kuchyně, naše paní kuchařky, tak ty nám vaří pro nás, pro zaměstnance, kteří docházíme do práce a vaří i pro cizí strávníky, což jsem velice ráda, že jsme mohli tuto službu ponechat. Naši seniori jsou velice rádi, že jim můžeme i v této těžké náročné době obědy poskytovat. A co my učitelky? Vy, rodiče, jste se přes noc stali učiteli a naším úkolem bylo, aby jsme se stali těmi správnými průvodci a pomohli vám při domácím vzdělávání vašich dětí. Tak než jsme se pustili do nějakého způsobu dálkového vzdělávání, tak jsme si udělali nejdříve průzkum mezi rodiči, abychom vůbec věděli, jaké jsou materiální, technické podmínky v našich rodinách, abychom mohli děti efektivně vzdělávat na dálku. Telefonicky jsme se spojili se všemi rodiči, abychom zjistili, jaké jsou jejich možnosti, jaké mají připojení k internetu a jestli mají tiskárny a počítače doma. Museli jsme zvážit i tu skutečnost, že jsme na prvním stupni, že tu máme malé děti, a i na základě domluvy s rodiči jsme se rozhodli, že budeme poskytovat přípravné listy a materiály spíše v papírové podobě pro naše rodiče a děti. Jak to konkrétně vypadá, si můžeme za chviličku ukázat u paní učitele, které mají připravené už materiály na předávání, na dnešní předávání v odpoledních hodinách našim rodičům. Vážně pracuji teďka na počítači, připravuju materiály pro děti a píšu jim pracovní listy. Na dětičky až přijdou. I tato třída, druhá, až